našla v inzerátech toho řemeslníka. No tak to ví ženská bez chlapa, že jo, ta se holt musí starat sama. No ale tobě to budu povídat, vy. No, holka, tenhle by mohl umět všecko, no. Od zedničiny až po elektriku. No on i vymalovat by mohl umět, víš, no. Hej, počkej, já ti ten inzerát přečtu, jo, no. No já taky nemůžu najít brýle, ale někde to tu mám zatožený, no. Jo, hele, tady, tak. Osamělým starším ženám nabízím služby všeho druhu. Francouzské my, ne, to je malování, jo, to vám bude mít asi holka, barvy zvenku, víš, no. Včetně praktik SM. Jo, to je zkratka. Tomu já nerozumím, víš co, ale tak jako, co říkáš? Sádlo maso? Ale prosím tebe, to by holka musel být řezník, ale tohle to je zedník, no. No, to spíš bude sádra Malta. No nakonec uvidím, holka, ten tady bude mít práce spousty, to máš dole celá podezdívka, jo. Pak vymalovat tu ložnici, no. Tam by se zrovna ty francouzský barvy mohly hodit, že jo, no. No a pak střecha teda, ta je teda dělána nedávno, a podívat se na ní musí holka, ten nebude vědět, kam dřív skočit, jo. Hele, to už bude možná on, jo, tak jestli budeš šikovnej a lacinej, tak já ti pak zavolám a můžu si ho objednat taky, jo, no tak pá. Dobrý večer. Dobrý večer. Objednala jste si u naší firmy. Jsem tu dobře. No jo, pojďte dál, já už na vás čekám. Tak dějte se, by bylo asi nejlepší. Byste mi hned na začátek řekla, jakou máte, asi tak představujíte. Bych já si mohl rozvednout síly a čas. Tak helejte se, asi tak. A posaďte se jezdí. Víte, já jsem si to radši napsala, abych na něco třeba nezapomněla, víte, no. Tak helejte se. Začít byste měl teda ze spodu, jo. Teda spodek, ten je nejvíc zanedbaný. Na ten nebylo leta šanto. No, pak ložnice, no, teda tam vás čeká největší dřina, no. No a pak byste se měl teda podívat, jak vypadá ten hořešek. Ale já myslím, že ten se vám bude líbit, páč ten by dělali nedávno novej, víte. No, tak to by asi tak bylo všechno, no ale nakonec uvidíte, no ale tak jako odpočíňte si, že jo, poražte si ho, no a pak se do toho dáme, jo. Koukám, že máte i francouzský montérky, nebo co? Dějte se. No. Asi takhle. Pokud celou tu záležitost necháte jako aspoň trochu na mě, jo. Tak si bylo lepší, kdybychom si tady udělali nějakou intimnější atmosféru. Protože to se těch zákazníc tak nějak osvědčuje. Znamená, že by tady mohla hrát hudba potichu. Mohla byste dát na stůl nějaký pití. Tak na to koukám, chtělo by to něco ostřejšího. A hlavně je tady moc světla. Světla? No jasný, no chtělo by to udělat co největší tmu. No ale to potom neuvidíte. No, ale to někdy je lepší, víte. No taky by to chtělo, jako abyste se trochu jako uvolnila. Ale to já už jsem se uvolnila, víte, z práce ráno. Já dělám tak jako po večerech uklizečku a ona to za mě dneska vzala Jarča, víte. To asi máte hodně, že jo? No, vidíte, to ještě jste mě připomněla. Tady ještě zrovna dneska něco mám. V okolí, jestli ji neznáte, nějaká šilhavá. Ale šilhavá je v Pilovci každá druhá. Ale ne, se jmenuje Marta Šilhavá. Jo, Marta. No, tak já jdu po vás. No ježiš, a proč zrovna k ní? Vždyť ten je takovej šikovnej. To znáte, jo? No jestli, ježišmarja, ten jí všechno dělá sám. A dobře, hejte si, ten je opravdu moc šikovný. No to se divím, že si zrovna ona volá domů někoho cizího, no. No to nevadí. A víte co, on má málo času, jako jo, protože ta jo si na něj pořád něco vymýšlí, no. No, ale ještě jsem se vás chtěla zeptat, jo. Jako, teda ne, že bych vás chtěla honit, jo. Ale jak tam jako inzerujete, jo. A že jsem jakoby doteďka neviděla váš vercajk. Čím to vlastně chcete dělat, že jo? No tak
No, to už si sama řekněte, no. Tak víte, já jsem v podstatě připravený. No připravený, ale já nevidím žádný pracovní pomůcky tady. No a jako jestli si myslíte, že já mám doma něco svýho, jo, no tak to teda nemám. To víte, ten můj na to moc nebyl, ten jenom z práce do hospody a fláknul tady, pak tady sebou a na nic nešák, na nic. Prosím vás, vy pořád nějaký pomůcky. Samozřejmě jako je možný ty zákaznici vyjít vstříc, že jo? Ale to musíte nahlásit dopředu. Kdybyste nahlásila, že chcete nějaký pomůcky, tak jsem s sebou mohl vzít třeba Robertka. No tak to já teda nevím, proč jste ho nevzal sebou, že jo? No a jestli je ten kluk šikovnej, že jo, ten Robert, tak jste to mohli mít aspoň dřív hotový. Prosím vás, jděte na baterky. Na baterky, abyste nebyli všichni v té vaší firmě, na baterky. No, tak snad začneme, ne? No konečně. Tak si sama řekněte, kde Já jo. No, jako co a já už se vám nějak přizpůsobím, že od toho jsem konec konců tady, no. Tak helejte, pokud začnete v ložnici, tak tam byste měl určitě použít váleček, jo. Ale teda začít byste měli jako škrábání. Všichni teda, co tady zatím byli, vždycky začínali škrábáním, no. No tak já jdu nejdřív do koupelny. Počkejte, já prostě do koupelny. No tak opláchnout váleček. Jo, to je mi jasný. Vy už jste někdy přes den dělal, že jo? No tak počkejte, posaďte se ještě. Já jsem se chtěla ještě zeptat, jak tam inzerujete, jo? To s i m. Tak co z toho hodláte použít tady? Já si jako myslím, že když začnete tím škrábáním, jo, že už by stačilo potom použít jenom tu sádru, no. Sádru? Proč sádru? Protože vám to aspoň klid stvrdne. Tak já teda nevím, no. No ale když si vám to teda náhodou s tím válečkem jako moc nejde, jo, no tak to teda nevím, prostě si s sebou nevzal aspoň štětku. No, některý starší dělají radši se štětkou, no. Dějte se, paní, asi takhle. Asi takhle. Jo. My jsme špičková firma. To se můžete zeptat. Já jsem za celou praxe neměl jedinou reklamaci. Ale pokud já tady mám vůbec aspoň standardní práci, tak k tomu musou vytvořit aspoň minimálně podmínky. A to se tady teda zatím nestalo. A nezlobte se na mě, já se vás teda nechci dotknout. Ale že zrovna vy si objednáte erotické služby, teda se děje. No prosím vás, to když se stará ženská vymalovat ložnici, to jsou pro vás erotické služby. Ano ne, ale ta práce s tím válečkem a to škrábání, to už je nadstandard, že jo? To už je na mě moc. Jako to já vám teda vůbec nerozumím, kde mám ty noviny? Tady. No, teď tady se jasně píše, no počkejte, ano, tady. Osamělým starším ženám, ano, nabízím služby všeho druhu, no. Hejte se, drahý pane, jestli je to na vás moc, jo, nebo jako abyste se... Drahý pane, konkurence je velká dneska, jo, no, teď tady se to píše, no. Teď tenhle dokonce nabízí i auta, spravuje, no, tady nabízím služby všeho druhu, včetně autoelektriky, no jen se podívejte. No, helejte se, auto tady sice je, jo, ale, No tak. no, ale není tady ale erotika. Tak vy, Ježiš. A to jste nemohl říct hned, čím se živíte, když jste vešel? Ukažte mi to. Ne, myslím ty noviny. Hergo, kde mám prejela tady. No počkejte. Ježiš. No. Ježkovi oči. No jo, no to není Ero. Pro pána, tady toho je. Já se stydím. Ale, to byste se styděla, prosím vás.
zdraví. No, po vás už ani nemluvím. Ježišmarja, já když jsem přišel, mě omejvali. Paní, já jsem si říkal, co s tímhle budeš dělat. Teď já jsem si připadal jak horolezec pod Monteverestem. Proč? No proč? Těžko se na to leze a nikdy se nedosáhne vrchol, víte? No nic, no. Tak se tady mějte pěkně a já půjdu ještě na tu Žilhavou. Moment! Když už jste jako říkal, že a máte ten čas a říkal jste, že máte chuť na něco ostřejšího. No to by bylo, abych vás nepohostila, že jo? No jo, paneko, já vám to teda řeknu, jo. Když už jste vyšel prostě, vy jste mi byl najednou takovej sympatický, no. Paneko, vy nevíte, jak ženská trpí, když čeká na to vlídný slovo, na to vlídný pohlazení. Moment, vždyť já vás mám v horoskopu na tenhle týden. No, že mě to taky nenapadlo dřív. Vás mi sem poslali přímo hvězdy, no počkejte, kde to mám. Prosím vás, vy věříte horoskopu? No jo, tady to je. Jsou to blbosti. Helejte se, čeká vás osudové setkání na celý život. Chopte se své vlastní životní příležitosti, prožijete krásný podzim života ve dvou. Váš budoucí partner žil dosud jako starý mládenec. Tak to je to SM. Starý mládenec. Že mě to nenapadlo dřív. Chyťte svou šanci, zapače si a nepusťte ji. Nikdy opakovat, pane Koho. Já na horoskopy věřím. Horoskopy nelžou. Já teda nevím, jakým znamení jste vy, jo. Ale já jsem například Vejko. Čem jste vy? Já jsem v prdeli.